Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás, dneska je 24. března a my bohužel jsme si tady na tom poli vzpomněli na naše přednášky, které jsme natáčeli někdy kolem 26. ledna. Ledna, ano. Ledna, kdy jsme vlastně říkali, nejsou v dobrém stavu kořeny a v druhé přednášce může se to promítat negativně do vývoje architektury porostu a do diferenciace klasu. A bohužel z auta to tak nevypadá, ale v tom porostu se to tak děje a ty porosty jsou na určitý křižovatce, která může dopadnout její projetí dobře i špatně. Jak to vidíš, Petře, za posledních 14 dnů, co jsi viděl a kam se to směřuje? Je to teda první video k pšenicím na letošní jaro, takže chtěli bychom, už máme za poslední 14 dnů obět i Slovensko, Moravu i vlastně Čechy, takže chtěli bychom udělat nějaký souhrn toho, co jsme viděli, a vytáhnout z toho ten balík problému a nějakého teda řešení pro ty pšenice. Ano, jo. Ano. Můžeme se ohlédnout za těma přednáškama, kde jsme zmiňovali, že ty kořeny nemusí být v dobrém stavu, bylo hodně vody přes zimu. Takže bohužel nejsou. Bohužel nejsou. Zmiňovali jsme to, že se nám bude proplavovat síra, vápník, i vlastně nitrátový dusík do větších vrstev. Dneska se nám to zase ukazuje. I tady na poli je vidět, ta pozemku, struktura toho typu je špatná. Když teda bychom se dostali k tomu, v čem dneska stojíme, je to pšenice Avenue, 160 kg sevek po bramborách, 20. října se ta. Dneska vidíte, jaký tady máme stav. Je to pšenice na hlavním stéble, má dvě slabé odnože a už je dneska jasně vidět, že ty odnože zahazuje, má strašně slabý nový bílý kořeny, má tím pádem nedostatek fosforu, který je tady v té zimě, protože pořád, když se podíváme na průběh teplot v půdě, tak dostáváme se na 8 až 10 stupňů jenom na pár hodin na vrcholku dne, někdy mezi 3., 4., 5. hodinou, tak máme 80 stupňů, ale jinak trvale ta půda má ještě většinově přes den kolem 5 stupňů. Takže to nebere vlastně tu výživu kořenama. Za prvý tam nejsou ty nový kořeny, které by byly funkční a tahaly ty živiny, a za druhý ta půda je studená. A protože víme, že kořeny morforegulujou a tady není produkce cytokininů z bohatých kořenových špiček, protože tu nejsou, takže je vyšší apikální dominance, utíká hlavní stéblo a odhazuje odnože. Tak. Vlastně i porosty, které se nám na podzim zdály, že jsou odnožený, byly třeba možná v fózovkách lehce přehoustlý, tak dneska pořád vypadají skvěle z auta, ze silnice. Ano, je to zelený. Ale když člověk vejde do toho porostu, tak už opticky vidí, jak je ten porost rozkákaný a jak vlastně řídne před očima. Jo? Že před 14 dníma nebo možná na podzim byl pocitově mnohem hustější, než je dneska. On neřídne, ale oni ty odnože sedí. A to hlavní stéblo utíká, ano, to je to, co vidíš, ty, že to je rozkákaný krásně ano, potom. Ano, ono už je vidět, že ty odnože třeba, o téhle odnoži můžeme říct, že vyloženě už odumírá, ta kytka už se zbavuje. Jo? Je to krásně vidět a řekl bych, že je to vidět mnohem víc u těch raných odrůd. Jo, typicky Avenue, typicky Sofru, ty ranější odrůdy, které už jako někam utíkají, tak je vidět, že kořeny nejsou, živiny to nebere, že je to na dluh z toho, co to načerpalo na podzim. Ano. A dneska to utíká. Naopak ty pozdní odrůdy, ty si ještě sedí a tenhle ten jev se nám tam úplně tolik neprojevuje. To znamená, že u raných odrůd máte velkou nápovědu, kam se vám budou směřovat i pozdější, když s nima nic neuděláte. To je první moment. A druhý moment, ta situace s těma kořenama je špatná i přesto, že jsme měli nadprůměrně teplej únor. Přesto všechno, byl tam ale i nadbytek vody a to znamená, že ta nová struktura kořenů nevznikala. Já bych jako řekl, že teplej únor nám jako pomohl. Ano, významně. Ale když vemu ten fyzický stav, který vidíme po těch porostech, tak nám mnohem víc přirůstal ten vegetativní stav, ta listová plocha, ale kořeny ne a generativní orgány taky nejsou jakoby tak daleko dneska. Ty nejranější výsevy jsou dneska na hranici 30-31, ale to jsou opravdu ty raný v teplých lokalitách, jo, raný výsevy v teplých lokalitách. Převážně jsme pořád někdy na konci odnožování, většinově ty porosty. No a ty důsledky budou takový, že vlastně se vám to bude promítat. Za prvé do architektury porostu míň vysoce výkonných stébel a bude se vám to promítat do diferenciace klasu, míň řad v klasu, anebo v hlavních stéblech už i redukce řad v klasu. Jo, takže ten porost se nám bude ředit a ty klasy nebudou tak výkonný. A samozřejmě,
Kdyby teď přišel nějaký přísušek nebo nějaký jako problém zase v té vegetaci, ono i ty mrazy nebudou dobrý, tak samozřejmě ty rostliny na to budou mnohem hůř regenerovat nebo budou na to hůř reagovat celkově, jo. Protože prohloubí se ten problém. Fyzický stav máme teda, že většina půd trpí dneska tou slejvavostí. Když vezmeme tu horní vrstvu, tak přesně si jste schopný odloupnout ty 3 cm půdy, který vám takhle drží, mají vyplavený ten vápník, nemají tu strukturu. A dneska je to ještě relativně jako rozloupnutelný, protože je to vlhký, ale tohle až, jak to bude jako beton. Tohle až vyskne, jak to bude jako beton a přesně nebude, bude chybět kyslík v půdě a ty rostliny znova to bude zhoršovat ten stav kořenů. A budou vyhrávat ty farmy, které mají starou půdní sílu, vysoký obsah uhlíku, pracují dobře s organikou, tak ty teďko to budou tam mít jako velký bonus. Tam, kde se dlouhodobě vápní, kde se používají meziplodiny, tak ten stav půdy je tam určitě lepší. Ale ano. Všeobecně jako po kukuřicích, nebo tady jsme po bramborách, jsou to ty plodiny, které na tohle trpí. Jo? Lehčí půdy, které jsou ještě s takovýma plodinama, tak na to trpí. Ale teď bychom se měli dostat teda k nějakému doporučení nebo k řešení. Ano. Co s tím tady udělat. Jo? Takže vždycky můžeme začít tím, když bude půda vyzrálá ze zhora sucha, nějaký mechanický zásah. Říkali jsme to už v těch přednáškách, nemusíte se bát těch prutových brán nebo dneska moderní ty rotační plečky, které vám krásně naruší tenhle škraloup, prohřejou půdu, zlepší mineralizaci, zpřístupní některé živiny, podpoří ještě to odnožování a potom bychom volili tu listovou aplikaci. Mimokořenová výživa, fyziologický zásah. Ano. V tomhle okamžiku já bych, že určitě tady chybí fosfor. Ano, určitě. Takže mimokořenová výživa fosforem, určitě močovinu. Hmm. Že jestli má někdy význam močovina, tak teď, protože ona okamžitě indukuje v listech tvorbu cytokininů a snižuje apikální dominanci. Takže 10% močoviny, nebál bych se, takovýhle porost bez problému snáší. Ano. I víc. Všeobecně zase ty mikroprvky, které doporučujeme, takže 2-3 decky manganu, 2-3 decky mědi, 2-3 decky boru a určitě do takovýchhlech porostů. Porostů může být decka zinku a určitě do takovýchhlech porostů nastartovat ty kořeny fulhumem. Buď teda tu dělenou dávku 0,25-0,3 fulhumu nebo jednorázovou půllitrovou plnou. Samozřejmě ten mix, který jsme tady zmínili, je vyzkoušený a všeobecně vždycky tyhle prvky, když půjdou spolu dohromady, fungují nejlíp, protože všechny ty páky tlačí za jeden pro vás. Určitě, jako bude to, my jsme říkali, že letos budeme upozorňovat na ekonomicky důležitý momenty a tohle je ekonomicky důležitý moment, že na tom porostu opravdu šedete autem, není nic moc poznat a rozhoduje se tam o mnoha parametrech o tvorbě výnosu a tyto zásahy vám budou tu finální tvorbu výnosu opravdu ovlivňovat. Já bych se nebál říct, že dneska tyhle problémy v těch pšenicích jsem viděl na více než 50% ploch. Všeobecně přes celou republiku a Slovensko. Ano. Opravdu. Jakože ano. Neříkám, že nejsou výjimky, určitě velké výjimky jsou po těch polích, ale víc než 50% vlastně má obrovský problém pod zemí. A někde už jsou třeba v těch, když jsi byl na jihu Slovenska, tam se krátí asi. Určitě jsou teplejší lokality, kde už je to dneska na modus, na krácení, kde je to jako mnohem dál, ale to jsou zase lokality, kde se selo buď hodně brzo, někdy v půlce září nebo možná ještě dřív, a nebo ty lokality, kde je opravdu teplo. Takže jenom kratičká informace, takovejhle porost, kdyby už teda byl dál a utíkalo vám hlavní stéblo, nezakracujte trnek se paketylem, použijte C-čko, protože je tam pravděpodobný, že ten trnexapaketyl vám ještě bude podporovat odnožování. Jo, tady to sečko jsme zapomněli zmínit do toho mixu, který jsme vám teď říkali, takže určitě do toho můžete dát ještě 0,8 litru Cčka do toho mixu výživového s tím fulhumem, tak ještě Cčko. Jo, takže... Že ty 2 cm kořeny dneska už skoro jsou dneska skoro všude. Jo, takže... ty korunkový, jo, začínají, poslední dny to začíná pouštět. Jo. Ano, takže z toho Cčka nemusíme tolik bát. A jenom bych ještě zmínil, ty porosty, které jsou dneska víc narostlý, tak můžete tam jako najít zase přehlídku chorob, tím jak byl teplej únor, braničnatku najdete prakticky všude, nejsou výjimkou rzy, který najdete dneska v porostu, ano. A hlídat si případně choroby pod stébel po nějakých horších předplodinách, takže... Možná i do nějakých těch prvních mixů dávat malou dávku třeba nějakých azolů, aby se tohle redukovalo, nebo minimálně si to hlídat, protože můžou to být nějaký problémy pro další vývoj těch porostů. Určitě. My se vám budeme ozývat v pole, protože ta situace jako vždycky, když je nějaký vykřičník, tak se o něm zmíníme. A tady to je, za mě je to velký vykřičník, který vás může obrat o velký kus výnosu,
A vám jde o to, abyste měli kvalitní potravinu a abyste měli výnos, protože to vám udrží ekonomiku u pšenic v kladných číslech. Hmm. Jo, mohlo by z tohohle vzniknout negativní překvapení, že porost se tváří hezký a zelený, ale vlastně postupem času se pořád bude opticky zhoršovat a nebudeme vědět proč. Takže jděte do porostů, podívejte se na ně, orientujte se hlavně nejdřív na raný odrůdy a potom se podívejte, jak se vám vyvíjí i ty ostatní porosty. Určitě vám tyhle ty věci ještě budeme opakovat z jiných farem, z jiných porostů, protože si myslím, že to je důležitý téma, ale tohle teda byl nějaký krátký zpravodaj k pšenicím a souhrn toho, co jsme viděli za posledních 14 dnů. Ano. Takže aktualita spole a mějte se hezky. Držíme palce, ať to dopadne dobře a ne jako tady na tomhle porostu zatím. Děkujeme. Mějte se. Naschanou.